No tak, do práce. Nesmíš ztrácet čas. Soutěž byla přesunuta o týden dřív. Ale ne. Nemá někdo vitamin C? Ne, nemáme vitamin C, Jade, promiň. Máme tady nový díl Horses a ani tomu sami nemůžete uvěřit, stejně jako já, myslím. Takže nový rozvrh, nové věci. Máme po soutěži, takže se automaticky postarám o koně, zajdem do knihovny pro nové věci, jakože pro nové zkušenosti, cross country a parkour budou následovat. No a tady vám to samozřejmě jako vždycky zrychlím, sestříhám všechno, ať se dostaneme k těm důležitějším věcem. A díky toho, že se postaráme o koníka, se mu zvedne morálka a zdraví, takže se s ním lépe pracuje. V knihovně Marocké si přečteme, až se dostaneme k té úžasné, tam tomu, jak se tomu říká, k poličce s knížkama. Tak, novou figurou je tady letní přeskok, který se dělá, když najedete s koněm do klusu a držíte klávesu, kterou jste si samozřejmě v nastavení nastavili, nastavili pro letní přeskok. Potom tady máme úroveň potravy číslo 3, úroveň péče číslo 3 a úroveň aktivity číslo 3. Není to málo, neměla být aktivita, péče, potrava, nevadí. Takže tyhle ty tři věci si přečteme, zbytek už máme přečtený, takže můžeme jít zpátky k rozvrhu. Tada! Následuje cross country. A výborná příležitost k tomu, abych vám vysvětlila situaci, která momentálně je. A to včetně mojí prokrastinace. Tak. V cross country máme 17 překážek, nic těžkého, takže v pohodě. Takže vrátím se k tomu vysvětlení, jak je možné, že mi textura všechno v podstatě se rozhodilo. Nerozhodila se tak textura jako celé modely. Nevím, co se stalo, upřímně. Mám pocit, že to je s tím, že Windows 10 tak trošku není schopen mi spolupracovat s hrou, která je určená pro Windows XP. Takže se rozhodily úplně modely a v podstatě nevím, co se stalo, nebudu to řešit. Vytáhla jsem ze svých složek staré nahrávky, se kterými jsem původně začínala tady tuhletu sérii. Přetáčela jsem to už asi třikrát, myslím, že jsem tu hru hrála tolikrát, prostě jenom abych měla konečně nějaké normální materiály, se kterými by se dalo pracovat, stříhat videa a všechno. Bohužel nějak to nevyšlo, takže jsem vytáhla ty nejhorší záznamy, které se sekají, místy se zahryzne obrazovka, v podstatě nejde vidět to, co dělám, ale já myslím, že na to, abychom dokončili tuhletu stupidní sérii, která mě začíná trošičku štvát, to myslím bude stačit. No, takže vynasnažím se věci hodně prostříhat, tak abychom se někam pohli a abychom se dostali do krásného, šťastného konce. Momentálně jsme v Maroku, druhý týden. V příběhu se nám to trošku posunulo v tom, že jsme minulý díl vyhráli soutěž i přes komplikace, které jsem prostě měla. A teď máme druhý týden v Maroku, teda posunula se soutěž, jak říkala Ginger, a musíme zase makat na tom, abychom měli vytrénovaného koně, měli dobrou popularitu a přitom ještě zvládali nahánět nějaké padouchy, co nás otravují. Jak můžete vidět, tak už se blížíme k cíli. Seká se mi to jak prase, doufám, že až potom, co to vyrendruju, tak se to nebude tolik sekat. A jinak budu asi plakat. A děkuju moc za podporu, kterou v podstatě pořád jste aktivní, i přesto, že já nejsem aktivní. A stále mi píšete komentáře pod videa a ostatní věci, stav, jo? Ještě tady je jeden problém, který mě trápí hodně, a to je odpočívárna.
která v podstatě ji sestříhávám tak, aby jednotlivé vyprávění na sebe navazovalo. Ale tím, jak skáču z jedné hry, kterou jsem hrála, já nevím, před půl rokem, z toho, co jsem hrála před pár měsíci, tak je to těžké dohnat, protože vždycky ten rozvrh si sestavuju jinak. Až na ten začátek týdne, ten je vždycky stejný. Ale jinak to mám různé, takže plánuju potom sestříhat video, kde bude pro jednotlivou postavu prostor pro celé vyprávění komplet od začátku až do konce, tak jak to prostě je se vším všudy. Abyste měli možnost se podívat na celé to vyprávění té postavy prostě v celku a mohli si tak více užít to, užít a pochopit vlastně to, co už ti lidi mají za sebou. Všechny ty příběhy jsou zajímavé a místy v nich je prostě něco skryté, co se třeba, co pěkně navazuje třeba v dalším díle Horses v trojce. Takže cross country a parkour máme za sebou. Dávám tam okamžitě drezuru, cross country, parkour a měla bych tam dát zase drezuru, nevím, proč tam dávám něco jiného. Dobré, budíš. Já už to teď neovlivním, já v podstatě jenom na tom nahrávám komentář. Ach jo, měla jsem tam dát drezuru, nechápu proč. Dobře, takže ještě teď si musíte vytrpět jednu drezuru, která je strašně dlouhá, určitě zase bude dlouhá, tak 4 minuty. A myslím, že na ní v tréninku není nic těžkého, možná nám tam vecpou pár piruet. A co se týče typu k piruetám, tak vám je řeknu, až tam nějaká bude. Ale jinak, co tak zavzpomínám k té aktivitě, o které jsem se zmínila pod videí, co máte komentáře. Děvčata a chlapče, prosím vás, dívejte se do toho nastavení. Mě už docela začíná štvát, jak v podstatě nejste schopni se tak nějak poprat s tou hrou. Nevím, jestli chcete se prostě jenom tak jakože ozvat, že hej, Šima mi odpoví, což asi těžko, nejsem tak populární. A odpovídám velice ráda všem, ale i když už někdo napíše otázku, jak se skáče s koněm. No, jak bych to řekla, asi tak jako ve všech jiných hrách, kde řídíte koně, skáče se mezerníkem. S tím, že kuň vám skáče z běžného cvalu a z pracovního cvalu. Jo, jindy vám ten kuň neskočí. Ani, myslím, ve skutečném životě by vám kuň jen tak neskočil z místa, pokud asi nejde o nějakou drezurní figuru. Ale jinak prostě ten kuň musí běžet, aby pořádně skočil. Logicky. Dobře, máme tady piruetu, kterou jsem slíbila, dokonce i druhou. Ráda najíždím trošku víc zleva a někdy v polovině toho kruhu to zmáčknu klávesu pro piruetu a tak nějak se celkem vlezu. A vždycky tam je hodnocení kolem 9 nebo 10 z 10. Takže na to určitě přijde každá z vás i každý z vás. Jak nejlépe najedná piruetu. Možná to vysvětluju tak, že prostě je pundičkář a měli byste mít co nejlepší hodnocení. V podstatě je to jedno. O těchto záběrech toto je letní přeskok, co můžete vidět novou figuru. V podstatě je to úplně jedno to hodnocení. Důležité je, abyste se umístili mezi prvními třemi a tím se dostanete dál. A já vím jistě, že tahle série, kterou jsem natáčela úplně jako první, dopadla co se toho hodnocení nejhůře. Nevím, jak je to možné, možná tím, že jsem věděla, že mě budete sledovat a uvidíte moje hodnocení a moje body prostě nazbírané po těchto úlohách.
a jsem byla nervózní, nebo jsem se tak moc snažila, ale prostě třeba finální soutěž je prostě katastrofická, za kterou se stydím a chci vás na to hned upozornit a připravit, že to bude děs a bída, ale nemusíte se bát. Důležité je, abychom to dohráli až do konce, se vším všudy, takže to bude v pohodě. Aspoň se tak uklidňuju. Jinak moje neaktivita, to je skvělé, že drezura trvá vždycky tak dlouho, aspoň mám čas všechno vysvětlit, až na to, že to už bude končit. Moje neaktivita je z toho, že jsou prázdniny, to možná taky, ale z toho, že můj přítel mi koupil novou hru Skyrim, do které jsem se úplně zažrala. Takže dávám přednost Skyrimu před Horses. Budiš. Takže cross country vám prostříhám, dám tam jenom nějaké úžasné skoky a zrychlím to. Stejně tak hned navážu na parkour, který taky bude prostříhaný. A hned v rozvrhu je, myslím, ložnice, takže tam se potom podíváme na jiné věci. Tak některé skoky se vydařily, jiné jsem chtěla ukázat, že když jsem se špatně najela, tak mi spadla i překážka, za což jsou 4 trestné body. Ale v pohodě, máme všechno přibližně šedé v parkouru a cross country, takže už jenom se postarat o popularitu a drezuru. Tady bychom měli mít nový dopis od kamarádky. Takže co se Estebana týče, už je kocour v troubě. Já jsem to věděla. Doufám, že jednoho dne se i mně poštěstí, abych se zalíbila rytíři na bílém koni. Nezapomeň ale na závody a svého koníka. Tohle nebudu komentovat. Díky. Takže tohle to trošičku zrychlím. V podstatě jenom nakoupím nějaké věci, abych zvýšila popularitu. Myslím, že mám ale špatnou taktiku, co se týče toho nakupování a sbírání popularity. Možná by se to mělo nakupovat postupně a potom jenom sledovat, kolik ještě potřebujete popularity. Teď jsem nazbírala 62 a určitě toho bylo potřeba i méně. Stačilo třeba, já nevím, 30. Takhle utratíte peníze a v podstatě už nemáte nákupy ničeho jiného. Takže doděláme drezuru a tu vám taky prostříhám a trošičku zrychlím, takže ten kuň bude vypadat docela komicky. Jen si počkejte, tak bude divně pajdat. To je Vonča. Já jsem to zrychlila, ono to původně takhle není v té hře. Jej, no. Je to vtipné. Tak a poslední, co bude v tomhletom díle, bude odpočívárna, kde se pomalu blížíme ke konci vyprávění úplně u všech. Estebana a Spajka už máme hotové. Tak nám zbývají už jenom Q a Ginger. Takže jdeme na to. A nejdříve dáme prostor Q. Máš štěstí, že mám dneska dobrý den. Jak jsem ti již řekla. Pokud jsem si toho koně chtěla nechat, musela jsem se o něj postarat docela sama. Dala jsem mu jméno Fay. Rozhodla jsem se opustit svou vesnici a odejít někam, kde by mě přijali. Byla jsem jen několik mil od mongolské hranice a věděla jsem, že Mongolové žijí v harmonii se svými koňmi. Proto jsem se vydala právě tam s úmyslem stát se jednou z nich. Bývala bych udělala pro splnění svého snu všechno. Byla jsem smutná z toho, že jsem musela opustit své rodiče. A také překročení hranic na koni, aniž by si mě někdo všiml, bylo velmi obtížné. Ale po několika dnech jsem dosáhla svého cíle. A pak? Zbytek si schovám na později.
nechci ztrácet příliš mnoho času mluvením. Ne ve chvíli, kdy se mohu tolik naučit. A co bylo tvým cílem? Tím, kterého si dosáhla? Po několika dnech bloudění jsem konečně narazila na tábor kočovného páru, který mě přijal mezi sebe. Přestože jsme nemluvili stejným jazykem, snažili jsme se k dorozumění využít všech dostupných prostředků. Gesta, mimika, kreslení do písku, to vše jsme používali, abychom se vzájemně poznali. Řekli mi, že jejich syn zemřel na zápal plic a vyprávěli mi o svém zármutku. Oblíbili si mě natolik, že když se dozvěděli, že nemám kam jít, rozhodli se mě adoptovat jako vlastní dceru. Vyprávěla jsem jim o své lásce a vášni ke koním. Za několik týdnů už viděli, že jsem na dobré cestě dokázat žít jejich stylem života. Tito lidé žili s koňmi od velmi útlého věku a věděli o nich skoro vše. Já jsem o koních nevěděla nic a zoufale jsem se snažila jejich znalostem přiblížit. Probudila se ve mně ctižádost. Kdykoliv se naskytla příležitost, navrhovala jsem všemožné druhy závodů a soutěžení, a to nejen s nimi samotnými, ale také s lidmi, které jsme potkali na pláních. V té době mi mí adoptivní rodiče něco navrhli. A co to bylo? Vrať se za mnou příště a možná na to přijdeš. Máma, táta a já jsme si pak spokojeně žili na novém ranči. Orichalk dělal velké pokroky a já začala vítězit na svých prvních soutěžích. V té době mě kontaktovala jezdecká škola Sycamore. Ale pak se stala další katastrofa. V místní továrně vznikl nějaký problém a do vzduchu se začalo dostávat velké množství jedu. Ten ovlivňoval hlavně zvířata a tak všechny koně na ranče začaly umírat na onemocnění nohou a tlamy. Orichalk zemřel jako poslední. Každý den jsem se modlila, aby se uzdravil, ale nemohla jsem nic dělat. Byla jsem z toho úplně zdrcená. Mí rodiče se snažili ze všech sil mě zase postavit na nohy. Ranč bylo třeba zase zavřít a tentokrát byli mí rodiče opravdu na dně. Nevěděli, co mají dělat, a tak věnovali veškerý svůj zbylý majetek, aby mě sem poslali. Tví rodiče jsou už ale dneska v pořádku, ne? Ne, jsou na mizině. Žijí v přívěsu a pracují, kde se dá. Na světě už jim nic nezbylo. Proto se chci stát šampionkou, abych jim mohla pomoct. Stejně jako oni pomohli mně, abych se sem dostala. To je opravdu smutný příběh. Ale máš v sobě tolik odvahy. Jen doufám, že se ti to podaří. Hele, nedívej se na mě tak smutně. Zachovej optimismus. Ale musím uznat, že jsi zvedla dobře, když se mě vyslechla až do konce. Už jsi slyšela vše, co jsem ti mohla říct. Díky, že jsi mě vyslechla až do konce. A tohle je všechno z dnešního dílu. A slibuji, že se můžete těšit na další díl v nejbližších dnech.